Návrat do dětského světa nabízí pro mnohé z nás Království železnic. To bylo otevřeno za podpory Českých drah na pražském Smíchově. Přestřihněte pásku do Království železnic, které tímto okamžikem je tady pro všechny. Pro asi desítky nebo stovky lidí je to splnění klukovského snu. Já si myslím, že v naší republice 80% kluků mělo modelovou železnici, ať už Enko, TTčko nebo já nevím, H0. Unikátní modelová železnice se nachází v suterénních prostorách komplexu Anděl City. Zatím je hotová jen část kolejiště o rozloze 115 metrů čtverečních. Záměr je ovšem takový, že celé kolejiště bude mít zhruba 1 km čtvereční a model bude téměř dokonalou kopií České republiky. Jeho provoz už teď zajišťuje několik počítačů. Model dneska nabízí kopii reálného světa, to znamená střídání dne a noci v 15-minutovém cyklu, pohybující se modely, ať už vlaků, aut, tak i samozřejmě některých budov. Dole je vlastně velín, který sleduje reálný provoz toho kolejiště. No a kamerovými systémy jsme schopni pozorovat dění na kolejišti a reagovat na nenadálé události. Mně se líbí nejvíc vrázky, ale auta jenom málo. Auta jsou taky zajímavý, protože tam i jezdí, to je taky dobrý. Železnici vyrobilo několik nadšenců, kteří nad precizními modely strávili tisíce hodin práce. Někteří z nich přispěli třeba i celými sbírkami. Sbírka vznikala lety, ono za dob dřívějších se kupovalo všechno, co zbylo. Stály se na to fronty, takže vím, že první vagonky snad kupoval táta, když si nekoupil krabičku cigaret a místo toho si koupil vagónek, takže i ty někde jsou tady vystavené. Je modelářství vyloženě jenom pro muže? Myslím, že ne, že by mě to taky nadchlo, ale myslím, že bych u toho strávila takovou spoustu času, že bych už doma nic nestihla. Království železnic, které má být úplně dokončeno za 4 roky, pomohly finančně podpořit i České dráhy. Expozice by měla být největší svého druhu ve střední a východní Evropě. Myslím si, že tohle to bude absolutně ojedinělý projekt svojí velikostí i svojí, řeknu, výpravou, protože když si tady všimnete, tak je to nádherné. Otevřeno je denně od 9 do 21 hodin a pro začátek i se zvýhodněným vstupným. Až do konce září platí 30% sleva. Cestující Českých drah pak můžou celoročně uplatnit 10% slevu s platnou vlakovou jízdenkou. Je to tady moc hezký a doufám, že to takhle bude vypadat i příští rok.